Vítám vás u dalšího videa, Lukáš, kde mě jsem posínka, nyní vás vítám Lukáš a dnešního videa. Dnešní video mě vychází 11. 6. června a teď vás vyjde další videjko, neboli minutka taková ta, jak se zvyklí. Půjdu se nelézt do záběru furt. To je moje kočička totiž, to je moje holčička totiž. Furt leze dáde do záběru. To je můj spinkáček malý, ano. No jo, no, musíme upochovat, takže tak, no. Jinak jsem se dneska koukal lidi na filmeček, na matku, a je tam Jennifer Lopez ve filmu a stará se a hlídá svou holku, jako FBI, takže docela doporučuji ten filmeček a jinak lidi ten den, nic se nebyl, byla neděle. Takže tak a vlastně jinak nic extra, kolik máme hodin. Takže tak, no, no nic. Zítra půl lidí do práce zase, takže... Tak? Já lepůj, co? No jo, puso, no jo. No nic, můj maláčok malý. Takže tak lidi, no. No nic, tady vás vám rozloučím a u dalšího videa se uvidíme. Takže čau. Jestli vám video líbí, učíte lajk, jestli se kámo, jako kdybyte sdělete lajku, to já se s váma loučím u dalšího videa teda. Je to tak, pusa? Ano, já si taky s váma rozloučím. Já mám na to packu takhle, tak, packa, pac, pac. To není puso, pac, to je zadek. To je jedno, pusa, pusa, dobrou, naschledanou.